Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dneska jsem tady s recenzí květnovýho Ladyboxu a takže to byla takováhle krásná růžová krabička a teda všechno jsem vyzkoušela a všechno se zdá být jakože super nějakým způsobem. Jako, není tam nic, čeho bych byla vyloženě teda až na tu čokoládu, ty teda trošku zklamaná jsem, protože mi vůbec nechutnala, ale tak jo, ale bylo to zase takový jako zvláštní chuť, jo. Takže tak, já začnu teda od začátku a to je Mimi Skin Illuminator Beat the Blues. Je to teda rozjasňovač, dodá pleti jemný lesk a neuvěřitelnou krásu, neobsahuje třpitky, na pokožce má velmi jemný a sofistikovaný efekt, naneste na lícní kosti nebo přimíchejte do svého oblíbeného make-upu. Já to teda nanáším jenom na ty lícní kosti, ale jako nedokážu si představit, že bych to přimíchala do make-upu, pač bych asi vypadala jak Edward Cullen. Bych se tak jako leskla, ale fakt jako hodně. Takže do make-upu bych to určitě nemíchala, ale jinak takhle je strašně pěkný. Má právě přirozený lesk, není to žádná jako disco koule, s vás to jako nestane. Je to fakt úplně jemný. Jo, teď jsem to nanesla ve velký míře, jo, ale vidíte, že to není úplně jako žádná disco koule, je to prostě přirozený. Takže ten je určitě za mě super, používám ho teďka fakt často. A na pleti se mi fakt strašně líbí, teďka na léto úplně. Léto ještě není, ale přichází. Takže na to se fakt hodí, je suprovej. Dál je tady Alva Green Equinox, vybraný odstín zase. Mám teda fialovej v odstínu Mauve Me, takže takovejhle. Zkoušela jsem ho jako na líčení, je strašně pěkný. Lesk trošku se úplně lehce jemně se leskne. Já teda mám akorát problém ho prostě vyklepat. Mám tam dírky, ale nechce jít jako ven, jo. A já teď tady něco málo trošku mám, tak já vám zkusím tady černou. Je fakt krásně pigmentovaný, jemňoučkej, dobře se blendí, jo. Ale teď jsem vám ho aspoň konečně mohla ukázat, minule to bylo takový, že jsem ho fakt nemohla vydolovat, tak už to jde líp. Takže takový tak krásný fialový odstín, miluju fialový stíny. Takže to se mi fakt trefily úplně do noty a používám ho teďka. Tak se mi líbí. Takže od Alvy. A pak je tady Jiaya jemný odličovač očí, na který jsem teda už stihla udělat i recenzi samostatnou, protože je fakt super a zaslouží si samostatnou recenzi. Krásně rychle odličí oči. Ne vodě odolnou řasenku, to fakt ne, s tou to nehlo. Ale fakt, normálně řasenku, to co mám třeba teďka na očích, tak to odličí úplně v pohodě a nemusím dřít oči, abych to fakt z těch očí dostala. Vy můžete vidět třeba u toho článku i video, co jsem k tomu dala, tak jsem se tam odličovala tímhletím a viděli jste teda sami, jak to odličuje. Mě fakt hrozně vyhovuje, neštípe do očí, takže úplně jednička. Jo a jestli chcete teda znát ještě ceny, co to je? Rozjasňovač od Mimi, ten stojí teda v plné ceně 269 korun. Ty stíny od Alvy stojí 139 korun a tohle 60. Takže to je taky úplně úžasný, tady to cena. Pak je tady, byl tady takový cestovní balení krému Xepon, já nevím, jak se to čte. A to je teda za 40 ml chtějí 239 korun, což mi přijde teda docela dost. A mně přijde hrozně, ten krém je strašně hutný. Určitě se nehodí pod make-up, protože je fakt hodně těžký ten krém. Ale dobře hydratuje, na noc ho používám teďka, od té doby, co teda ten Ladybox vyšel, tak ho teda používám. A pěkně voní, krásně, jako žensky, nevím, prostě fakt pěkně voní, dobře hydratuje, poměrně rychle se i vstřebává, ale je fakt hrozně hutný a těžký, jo. Takže nic pod make-up určitě ne a jo, vidíte, že je fakt, už mi to zase vylejzá, proč? Že jsem tady zmáčkla, že? Haha, error. Dál je tady Lavera pleťový krém, to je 1 ml vzorek, ten jsem teda nepoužila. Ale já jsem nějaký takovýhle od Lavery měla na zkoušku a ten byl, ale dobře hydratoval, ale ta vůně mi teda fakt nesedla. Že to voní tak jako přírodně, takže to mi moc nevonilo, takže tohleto ještě musím vyzkoušet. Ale ten malý vzoreček, takže z toho asi moc taky nezjistím. Dál je tady B
Bell Premium odličovací tamponky, plný balení, který teda stojí 40 korun. A jsou to tady tyhle ty tamponky. Oni jsou právě takový jako dobře sešitý, že se s nima fakt dobře odličuje, netřepijou se, vlastně nevodilávají se na dvě půlky, prostě drží v celku. A já je hlavně teda používám na odličení očí, protože jsou fakt jemný, nedřou oči. Na obličeji si normálně nechávám takový ty obyčejný, co mám. Takže tady ty používám hlavně na oči a jsou fakt úžasný, že si je asi ještě možná koupím, myslím, že je prodávají v DMku. Tak do těch asi půjdu určitě znova. Ty jsou fakt, já vám ukážu, že to je vlastně takhle, takhle to prostě sešitý, je to tenoučký a dobře to fakt odličí s tím. Takže ty za mě určitě jo. No a jako poslední je tady teda Passion Chocolate Matcha, což je teda ten čaj matcha, nebo co to. Má to být jakože dokonalá souhra chutí zeleného čaje, kakaového másla, krémového mléka a pravé vanilky. To jste mohli vidět, jak jsem ochutnávala minulý videu. Já jsem teda dávala ochutnat, jo, jenom takovýhle kousíček, radši nechtěla jsem nikoho ohrozit, kdyby mu to nechutnalo, tak jsem dávala malý kousíčky, takže zkusla já. Dala jsem pak ochutnat Tomovi, tomu to teda taky nechutnalo, dala jsem ochutnat taťkovi, ten se na to tak jak si chtěl. A pak jsem to teda dala ochutnat mamce a ty jediný ta čokoláda chutná, já jsem mi to ještě nedala celý teda. Já jsem vám ještě chtěla tu čokoládu ukázat, takže pak to mamce dám, ať si to sní. Že jí to fakt chutnalo tady ta čokoláda, tak vidíte, že se najde určitě někdo, komu to chutná. Asi to bude teda menšina než většina, ale určitě si to svý příznivce teda najde, jinak teda mě to fakt nechutnalo. Takže takhle to vypadá, je to zelený, no tak zelená čokoláda nepůsobí zrovna vábně, jo, ale tak jako nemůžu se trefit prostě do chutí, každý můžu. No a to bylo teda, jo, ještě tady byly nějaký slevy, tady je 200-korunový voucher na Molo 7. Tam, já jsem se na to teda dívala, ježiš, ty ceny jsou teda docela brutální, takže jako já, která zakupuju trička za stovku, tam bych si asi nic nevybrala. A pak je tady nějaký sleva 20% na celý sortiment na organictime.cz, takže takhle kartička. Tak, no a tohle teda byl celý květnový Ladybox, já moc děkuju, že mi ho zaslali a hrozně ráda jsem ho vyzkoušela. Tak a líbí se mi i teda tady ten leták s těma produktama, protože oni to udělali jako, že to je takový prostě povoskovaný, je takový tvrdší, není to takový to vohebný. Takže to se mi taky líbí, vidíte, že tady je krásný jako květnový potisk, moc pěkný. Takže to se mi moc líbil tenhle boxík, ze všeho mám teda radost, kromě čokolády. A já se vám těším zase u dalšího videa, mějte se krásně a ahoj!